Šéf-trenérem České výpravy je Tomáš Dvořák. Tomáši, jak zatím ta příprava po té sportovní stránce probíhá? Tak ti, co přijeli na aklimatizační kemp, tak věřím, že jsou již plně aklimatizováni a absolvovali několik kvalitních tréninků, že jo, po té srovnávací době, a co jsem viděl, případně slyšel, tak jsou všichni na tom velice dobře. Jak by ne, před mistrovstvím světa to musí být všichni dobře. A takže se těším, až vypuknou závody. A trošku srovnávání teďka budou mít vlastně poslední akorát dvě děvčata, která přicestovala včera, Romana Maláčová, Katka Cachová. Ale věřím, že se s tím vyrovnají a nastoupí ke svým závodům také už v tom správném rozpoložení. Když bychom trošku rozebrali výkony těch jednotlivců, tak na koho nejvíce sázíte? Kdo by tady mohl udělat úspěch? Já nesázím ze zásady, ale samozřejmě máme tady želízka v ohni. Titul mistra světa přijel obhajovat Pavel Maslák, který na naší zastávce v Chula Vista doslova lítal, tak doufám, že světu poslal slušnou vizitku před mistrovstvím světa v podobě rychlé třístovky, a uvidíme samozřejmě, halová čtvrtka je velká loterie, ještě větší než v létě, takže se na to těším moc. Skvěle se předvedl Tomáš Staněk, že jo, na posledním závodě před odletem na mistrovství světa. Konkurence samozřejmě bude, ale věřím, že je taky dobře připraven. Zajímavé to bude ve víceboji mužů, kde mimo Eštna Itna, který zřejmě bude-li zdráv a v pohodě, i když to po víkendu a halovém mistrovství Spojených států pro něj dopadlo se šrámem na hlavě, tak soutěž vícebojařů potom bude boj o druhé, třetí místo, a pevně věřím, že se o jedno z nich popere Adam Sebastian Helcelet. No a potom standardně disciplíny, kde to není nikdy ložené, i když v tyčkařském sektoru Renault Lavillenie kraluje, tak poslední šampionáty, nebo minimálně na poslední mistrovství světa, zjistil, že nic není dáno ani v této disciplíně, a velice se těším na Jakuba Holušu, který loni při mistrovství Evropy ukázal, že je skvělým závodníkem, tak uvidíme, jak to bude vypadat ve světové konkurenci. A snad jsem na nikoho úplně nezapomněl. Samozřejmě, tady máme ještě děvčata, že jo, Katka Cachová, která bude startovat v pěti boji. Tam to nebude jednoduché, protože to startovní pole je nabité, když tam chybí některé z těch vůčích men toho vícebojařského nenajdu slovo, protože se připravují samozřejmě na olympiádu a ne všechny byly úplně zdrávy, takže příkladně úřadující mistryně světa Jessica Ennis se rozhodla těsně před uzávěrkou přihlášek, že na mistrovství světa startovat nebude. V tyčkařském sektoru se bude okovávat Romana Maláčová, kde nás teda mrzí, že nakonec na šampionát neocestovala kvůli zdravotním problémům Jiřina Ptáčníková. No a na dvě tratě byla přihlášena Kristýna Meky, která si nakonec vybrala 15-stovku, protože právě v Chula Vista odběhala kvalitní rychlostní trénink, takže budeme mít zástupkyni i na míli mezi ženami. Trénuje se tady, nebo pořadatelé zamýšlejí to, že se trénuje venku? To nebývá úplně standardem na halových šampionátech a zatím tomu to počasí moc nenasvědčuje teda. Tak je ta jedna z možností tréninku samozřejmě na venkovním stadionu. Sám jsem zažil párkrát, že se trénovalo venku při halovém šampionátu a nebylo to nic proti ničemu. Ale atleti mají možnost trénovat jednak v rozcvičovacích prostorách, které jsou přímo u té soutěžní haly, a od včerejška, dnes a zítra a ještě ve čtvrtek dopoledne můžou si vyzkoušet sektory a ovál v té soutěžní hale, takže se dá předpokládat, že v tomhle počasí, kdy teda za okny
mží až prší a je 44 stupňů Fahrenheita, tak že se všichni nastěhují do haly.